Vysílá stanice Praha. Zveme vás k poslechu našich dalších pořadů. Připravili jsme vám pásmo poezie a hudby z díla českých básníků. Básníci mají obtížné začátky a konce. Za to mezidobí je radostné a plodné. Byl jsem na začátku. Tak se svlékněte. Já chodím nejraději nahoře bez. Budete to chtít pod kolena, paní Jáčmenová? Ne. Víte, kolik mě dala čas? A co rukávky, paní profesorko? Jako tady. A co dělá Štěpán? No, co by dělal? Učí se. Holka, na tebe se šije. Jenom v těch prsou bys potřebovala trochu přibrat, víš? No, to já, když jsem byla v tvým věku. No jo, mládí. Pojď, pojď, už se nevracej. Ty cené okamžiky neztrácej. Jsi moje první, moje jediná, nádherná. Jako Kolumbína, pojď, pojď, není vyhnutí, zvrzdinu od cukráře nesu ti, jsi moje první, moje jediná, neměj strach, tak to vždycky začíná. Včera jsem tě zase potkal, jen si mi kývla na pozdrav. Na stěně visí tvoje fotka a já čtu tajně šrámku vzplav. Nechtěl bych tě potkat v rukách, chtěl bych jít s tebou do kina a říct ti o těch hrozných mukách, když první láska začíná. Pojď, pojď, už se nevracej. Ty cenné okamžiky nestrácej, jsi moje první, moje jediná, nádherná. Jako Kolumbína, pojď, pojď, není vyhnutí, zmrzlinu od cukráře nesu ti, jsi moje první, moje jediná, neměj strach, tak to vždycky začíná. Štěpánku, doprovoď borůvku. Zase nám to nesvítí. Co jsi to psal? Ale takovou básničku. A řekneš mi? Proč ne? Stejně jsem ji psal pro tebe. Snaží je uvěřit početí Pany, nežli s tvým úsměvem počítat smět. Potichu zaklepat na dveře známé, veřejí vstoupit a uvidět svět, kde láska přibývá netečně jako čekajíc na dotek nesmělých rtů. Každá ta představa představu budí, světlejší první se druhá chce stát, spíná se odvážně do paraboly, nemoha vrcholu do síci snad. Nemoha. Mými nepostradatelnými průvodci v takovýchto situacích byly knížky. A vzpomínky na profesora Vodičku. Je-li spánku příliš, anebo následuje-li zbytečné polehávání na posteli, není to k ničemu. Člověk zpravidla zmalátní a přijdou na něj všelijaké myšlenky. Většinou nemravné. A také teplé přikrývání není k ničemu. Je to nebezpečné. Zvyšuje se pohlavní dráždivost, jak jsme si to vyložili už u polucí. Myslím na borůvku, spím jako batole. Poluce, ne poluce. Šlapáš?
Šafránek nenapovídat. Hrdličková se přestane česat. Hanousek počká se svačinou až na přestávku. Jo, to se nedá nic dělat. Země kouli dneska drží ve svých rukou chemie. A ne muzika, jak si snad myslíte vy. Takže je to dneska zase za pět. Ale soudru profesore, já jsem myslel, že... Žák, který myslí, je pro studium efektivně ztracen. A pak znáte přece moji zásadu. Chemii na jedničku umí pán Bůh, na dvojku já, na trojku soudružka ředitelka, možná, na čtyřku ti nejlepší z vás a na pětku všichni ostatní. A teď mi, Marku, řekněte upřímně, byl jste nejlepší? Pozor, pozor, zvláštní hlášení. Studenti Marek a Šafránek ze 4. A dostaví se ihned do ředitelny. Čtěte. No jenom čtěte. Ta provoněná garsonka se sladkým pachem plynu, kde jen tvých vlasů fazonka mi kořenila slinu. Kde ruka chtivá protestů se ptala ňadar na cestu k nedočkavému klínu. Psal jste to vy. A vy prý jste to zhudebnil a hrál na schůzích se sem. Neptám se vás, odkud máte ty zkušenosti, ale myslím si, že na bohemský život je ještě čas. Před vámi jsou maturity, přijímací zkoušky na vysokou. Máte už něco vybráno? No, tak na půl, no. Na půl. Život se nežije na půl. Chlapci, chlapci, k čemu vlastně tíhnete? K naplnění odvěké touhy po zachování rodu. K věčnému tajemství lásky. K přirozenému výběru partnera. Svěř se soudružce ředitelce. Měli byste mít už představu o své budoucí práci, vědět, co vás zajímá enormně. Řekni, že tě enormně zajímá bránění početí. No nebojte se, mluvte nahlas. Ale tady Marek potřebuje na WC. Prosím vás, Marku, nejsme na základní škole. Já se vám divím, chlapci. Nejenom, že váš prospěch pokulhává, ale i vaše mimoškolní činnost se rovná nule. Věnujte se svým zájmům, ale ku prospěchu všech. Budete od nás potřebovat posudek, co tam máme napsat, ty verše? Zapojte se, chlapci, zapojte se. S takovou tajlí bys mohla rovnou k filmu, Borůvko. S tím už je konec, paní Šafránková. Teď už budu do smrti datovat do stroje. No, když tě tehdy vzali na konzervatoř, tak to zkuste přímo na vysokou. Otoč se. Kde pak? Na damu musí být matura. A pak? Třeba měli tenkrát pravdu. Já se na to fakt nehodím. Podívej, taková Lorenová nem taky žádnou školu a kam to dotáhla. Nebo Brejchová. Ti museli být pitomí v té komisi, že tě nevzali, fakt. Já být ředitelem národního, tak hraješ sami hlavní role i tak. Jseš hodnej. Zdrženlivost mladým neškodí. Dopomáhá nám k tomu spánek, výživa a hygiena. Ovšem u mnohých postpubescentů je sexuální fantazie přímo neodbytná. V takovém případě doporučuji studenou sprchu a cení končetin a celého těla froté ručníky. Poslouchej, dejchni na mě, že ty zkouřil. Nekouřil. Já vím. Jenom jsem inhaloval plyny vznikající při spalování tabáku. Aromatické uhlovodíky, kysličník uhelnatý, a malý množství nikotinu. Kdyby žil táta, tak ti urazí v obě ruce. Dospívám v muže. Ty kecko. Budu potřebovat froté ručníky. Froté ručníky? A na co? Tak co, vymyslel jsi něco? No, jak se to vezme?
Musíš ale uznat, že jsme zatím moc randy neužili. No, že by to bylo k popukání, to ne. No vidíš, a tak mě napadla taková originální myšlenka. Víš, takový nekonvenční rozloučení se školou. S tímhletím městem. Takový historický mezník, aby se po letech říkalo, jo, to bylo tenkrát, když Marek se Šafránkem... Co když Marek se Šafránkem? No, když Marek se Šafránkem hráli experimentální divadlo. Divadlo? A co chceš hrát? Lesní panu a ne Cesta do Ameriky. To přece není žádný experiment, ale klasika. No jo, počkej, ale my to budeme hrát nově, netradičně. Potlačíme pohádkovej motiv a zdůrazníme problém rozděleného světa. Nechte kolovat. Nebo třeba tohle. Učitel Isidor se v Americe zaplete do obchodu s omamnými jedy. A místo kokainu prodá za $1,000,000 balík kuchyňský soli. Při pronásledování ho zachrání lesní pana Jasana, převlečená za pouliční holku. Já jsem myslel, že to bude i pro děti. Aha, máš pravdu. No tak bude převlečená za členku armády spásy. To by šlo, ne? A co Tereska? No jak bych ti to řekl? Podívej se, kovář Závora lásce Teresky k učiteli nepřeje. Chtěl by jí výhodně provdat za Tausiga. To je ten, co píše ty dopisy z Ameriky, jak se mu tam výborně daří. Když se ale Závora dozví, že to všechno je kec, že Tausig si vydělává jako čistič bod před metropolitní operou, oči se mu otevřou, chápeš? No jako motiv uvědomění. Ale počkej, mě zajímá, kdo jí bude hrát. Jo, kdo jí bude hrát? Hm? To přece záleží na nás, ne? Candy. Ty mladý blázne, byť je to geniální. Teď mi řekni, kdo to bude režírovat. Takový člověk by měl mít zkušenosti, ale zas ne moc, aby nepoznal, že si z něj děláme tak trochu srandu. No. Takovýho člověka já neznám. Ale znáš. Říkal jste Játra? No, kdyby náhodou. Pro vás vždycky, paní vnoučková. Děkuju moc krát. Lesní pana se tady hrála naposled asi tak před 20 lety v našem bývalým spolku Lumír. Jo, Tyl, to je klasika. Národ ho má v malíčku. Bude kritizovat, srovnávat. To nemůžeme jen tak přeříkávat text. A přitom musíme nějak nově. To je kumšt. To je velký kumšt. A dejte si, chlapci. Jen si dejte. Dvě ruka chtivá protestu se ptala jader na cestu. Je to od nás stejně blbý. Kdy ten Čermáček je fantastický chlap. Ale chorobnej optimista. Jak to baštil. A to jsme mu ještě neřekli, že chystáme původní muziku a současné texty. Kde ruka chtivá protestu se ptala ňade. Kdo tu muziku napíše? No přece já, ne? Nádherná texty. No píšeš básně, ne? Tak co? Tam provoněná garzonka se sladkým pachem plynu. Pamatuj si, na alkohol a na děvčata máš dost času, až něčím budeš. Slinu. Maminko, až něčím budu, tak nemůžu mít zájem ani o jedno. A já myslím, až si budeš vydělávat. Ale no tak. Co když tě nevemou na vysokou? Jak by ses uživil? No, poctivě. A co je poctivě podle tebe? No to je, když nekradu. Ty si myslíš, že stačí nekrást? U nás se uživí každej.
To neznamená, že když jsem ochotničil v mládí, že budu i teď tajtrlikovat. A ještě žebrat v podniku o peníze. Proč se neobrátíte na nějaké osvětové zařízení? Ale tati, jenom prostáček žebrá na nepravém místě. Jo, továrny jsou motory 20. století. Hele, to si nech do občanské nauky. Řekl jsem, že ne a basta. Mami. Kájo. Nechápu, co má chemie a vysoká společného s lesní panou. Chudák tyl. Tak se mi zdá, že nám začátek moc nevyšel. Počkej. Holka ti taky nedá hned na poprvé. Musíš mít trpělivost. Trápím se, trápím a myslím si, kde bych tě nejraději potkal. To seš ty. Kde pak, kolega Šrámek? Co tady děláš? No ale čekám na Candyho. Zháníme nějaký prachy. Prachy? No to víš. Pronájem sálu, propagace a tak dál. S divadlem jsou starosti. Divadlo? Vy budete hrát divadlo. Hledáte mě, Marcelinko? Seznamte se. To je můj bývalý spolužák ze základky. Nádeníček. Emil Nádeníček. Propagační referent. Štěpán Šafránek. Zatím nic. Chápu. Všechno máte ještě před sebou, jistě to bude něco velkýho. Už to jméno, Eš. To je jako ta slavná BB, nebo ta hvězda CC. Tak co pak máte, Marcelinko? Ale tady jsem to nemohla přečíst. To s tou iniciativou. Láska patří k mládí jako mládí k socialismu. A žárlivost, ta ošklivá sestra lásky, je buržoazní přežitek, který nemá v naší společnosti co dělat. Tak. Ve všech oblastech rozvoje výroby jsme splnili plán, čárka, a to i v náročných podmínkách výstavby nového závodu. Tečka. Přestože některá opatření byla v rozporu s plánem, díky iniciativě pracujících byly odhaleny rezervy ve výrobě i pane nádejní. Chtělo by to vylepšit. Co by chtělo vylepšit? Ale tady ten referát. Je to příliš strohé a komisní. Sdělné, ale bezbarvé. To jsou fakta. Tady se nedá nic barvit. No, jsou to sice fakta, ale skoro holá věta, že? Například ty oblasti jsou vždycky klíčové, že? Rozvoj je dynamický a podmínky složité, ale nikdy nenáročné. Co pak nečtete noviny? Takže celý text by zněl asi takhle. Ve všech klíčových oblastech dynamického rozvoje výroby jsme splnili plán, a to i v složitých podmínkách výstavby nového závodu. No, tady bych nechal ty technické věci. Rozpor bude příkrý. Rezervy. Nemalé. K opatření dáme dílčí. Iniciativa široká. Připravenost komplexní, zkušenosti bohaté. A je to. Štěpáne, z tebe něco bude. No a my ještě zajdem za referentem Fialou. Marcelko, přepište to s těmi přívlastky. Tak to ti teda, Štěpáne, pěkně děkuju. Teď abych to psala znova. Já nevím, co s tím světlem furt je. Štěpánku. Já bych ti chtěl něco říct. Tak říkej. Já bych chtěl, totiž vlastně my bychom chtěli. Ne, já bych chtěl, abys roli Teresky hrála ty. Já? Teresku? Kamaráde, tak tuhle bych chtěl potkat v Lukách, tam, kde je to vlání na všechny strany. Radši mysli na divadlo.
To je méně nebezpečný. Myslíš, že nám to ten chemikář zbaští? No, to záleží na tom, jestli získáme jeho ženu. Máte prosím ještě nějaké přání? Jistě. 2×2 deci bílého. Mám pocit, že to nebude vlání, ale přímo uragán. Já mám totiž jenom 5. Sakra. Já na tom nejsem o moc líp. Tak, prosím. Děkuji. Děkovat nestačí, kamaráde. To musíš taky zaplatit. Myslíš? Proč pak jste se zrovna vy ještě neoženil a jste sám? Ve těch bílých příhodách já jsem taky svobodná. Já nevím, zkusíme. Ne. Ne. La, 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 la. Tak co? No co je? Můžeme jít? Počkej! Co tamto? No, režie podniku. Vidíš, Vránová je živým důkazem toho, že mecenáši umělců stále ještě nevymřeli. A navíc si zahraje roli lesní pany Jasany. Víš, jaká je ta role Kláda? Co když to nezvládnu? Ale Borůvko, ty zvládneš přece všechno. No, když Tyl psal tu postavu, tak ty si ho líbala na čelo, fakt. Co ten tady dělá? Co by dělal? Běhá. A že zrovna u vašeho baráku? To víš? Má výdrž. No jo, umělce oslavovalo minulý století. Teď se všichni obdivují špičkovým sportovcům a zpěvákům pop music. V příštím století to budou zase vědci a technici. Žádné citečky, pochybné básničky, žádné branky body sekundy. Stanu se nejspíš vědcem. Jestli mi vydrží forma, tak se zúčastním amatérského maratonu v São Paulo. Napíšu ti opravdový hit, něco jako Teach Me Tonight, ale na způsob country. To víš, národní tradice. V té hře by to ani jinak nešlo. Vy tu píseň znáte? To myslíte tuhle? Včera večer poštou raní, růžové mi přišlo psaní. Ale to je špatně. To chcete říct, že já zpívám falešně? No, o to ani nejde, ale ten text. Není vám na tom něco divného? Ani tobě? Snad jen, že večer nechodí raní pošta. No, to je ono. Zkuste to říkat rychle za sebou. Včera večer poštou raní, včera večer poštou raní, včera večer poštou raní, včera večer poštou raní. Se děláte blázny nebo co? Ten veršíček správně nezní včera večer poštou raní. Vždyť je to nelogický. Tam má být včera večer poštou raní. Chápete? Poštou raní. Po jakým šťou raní? No, to máte tak. Když naši předci přišli tam odtud a usídlili se v zalesněný polabský nížině, bylo všude plno mravenců. Jo, to ale nebyli ti dnešní mrňaví mravenci, ale pořádní termiti. No a proto tenkrát každý příslušník kmene prošťoural půdu kolem sebe, aby si prostě do toho mraveniště nelehl. No a pak, když byla země zúrodněná a mravenci vypálení, posunul se tento zvyk do symbolické polohy. Tenkrát se tomu pochopitelně říkalo šťuraně. Tak kdo je pro? O tom se snad vůbec nemusí hlasovat. Aspoň se konečně začne něco dít. Co pak jsme dosud nic nedělali? Jo, platili známky. Počkejte, počkejte. Tak docela pravda to není. Co třeba naše kapela? Nemluvme o tom, co bylo. Teď je tady konkrétní návrh. No já bych klidně hrála.
Třeba Teresku. Tak hlavní role už obsadil režisér Čermáček osobnostmi s hereckou zkušeností. No. Tedy i roli Teresky. No, ale ještě je tady spousta malých rolí. A kdo nebude hrát, může se podílet na technice a organizaci. No a naopak. Jestli bude zapotřebí, může namalovat kulisy. A my tě hlavně. Tak co kostýmy? Co paní Ječmenová? Zahořela jak ta tvoje borůvka. Strejdo, kam chodí komedianti na záchod? Ládíku, neobtěžuj studenty. Prosím, posaďte se. Já si tady jenom něco dodělám. Tak ať mi to řeknou kam. Ládíku, tatínek ti přece řekl kam. No tak běž si rád, běž. Kam jste mu řekli, že chodí ti komedianti? Do veřejných záchodků na náměstí, pochopitelně. Ale to je daleko. To nám řekl taky. Tak prosím, sedněte si. Berte si. A kdy začneme zkoušet? Už brzy. Víte, chceme z toho udělat syntetické divadlo. To bude nějaká náhražka. Ale ne, nejde o syntézu v chemickém slova smyslu. Syntéza jako souhrn všech forem. Hudba, tanec a zpěv. No prostě takový pelmel. Náhodou. Náš dědeček by s vámi souhlasil. A to byl velký znalec divadla. Taky si rád zahrál. Co Čech, to herec, že? Přesto nemáme ještě některé role obsazeny. Třeba postavu kováře Závory. Jak si ho představujete? No asi jako tady soudruha profesora, ne? No, to je fakt. Vy byste byl přesnej. Já a divadlo? Proč ne? To je výborný nápad. Já, ale kdyby šlo jenom o slovo, prosím, ale já, jak si zpívám velice prostince. Tím líp. Nemůžeme čekat, že bude mít kovář školený tenor. Nejsme opera. Chceme se držet reality. Zaspíval si jednou týdně v kostele. Možná, že ani to ne. Vždyť byl rebel. A ti do kostela moc nechodili. Prostě budete jednička, soudruhu profesore. A já aspoň nebudu chodit sama. A teď si zkusíme váš hlasový rozsah. Synku, doma lisi. Ach, synku, synku, doma lisi. Tatíček se ptá, oral lisi. Tatíček se ptá, oral lisi. Psst. Ládíku. Víš, kam chodí komedianti na záchod? Do hospody. Kam bys šel ty, kdybys bydlel v Maringotce? Já právě nevím, strejdo. Já bys nebudil jistit s kolotočema. Ale když nevím, kam půjdu na záchod, strejdo, to chodí do hospody čůrat. Jasně. Já budu chodit za Maringotku. Vida, jaký maličkosti můžou mít vliv na výběr povolání? Ahoj. Vítám na naší první schůzce všechny přítomné. No, nebudu opakovat, proč jsme se tady všichni sešli, ale chtěl bych, přivedla jsem tátu, navázali na aby nám udělá reklamu v novinách. Ochotnického divadla v našem městě. Čeká nás několika týdenní práce a odříkání. Umění je řehole. To bych byl rád, kdyby měl každý na paměti. Jen tak svého cíle dosáhneme. Přátelé, váš mladistvý elán a půvab i životní zralost jsou zárukou kvality. Oné kvality, po které stále tolik voláme,
Já vás nebudu zdržovat, sám mám ještě další schůzi. Takže jenom jménem kulturního odboru ONV popřeju vaší ušlechtilé práci plný zdar. Hm? Než rozdáme výtisky, chci navrhnout, abyste si všechny škrty psali zelenou fixkou a režijní poznámky červenou. Budeme to mít jaksi barevně sjednocené. Jelikož jsem režisér, žádám vás, abyste mě oslovovali jednotně. Rejžo. Někdo nezhas na hajzlu světlo. No a co má být? No co? Přece každý malý dítě ví, že energie není zadarmo. A divadlo není vydělečný podnik, že jo? No dobrá, pane Šindel. My budeme zasínat a vy nás nebudete rušit, že? Když pak vyhlásí energetický stupeň číslo 10, tak bude pozdě. Jestli vám to něco říká. Dáme mu roli amerického Quakera, ten bude přesný. A teď prosím oba autory úprav, aby nás seznámili s těmi úpravami. No, v podstatě vycházíme z toho, že Tylovy hry každý zná. Ano, a proto z ní můžeme ponechat torzo a zbytek dotvořit. No, na Hamleta taky nikdo nechodí, jenom kvůli tomu, aby se dozvěděl, jak to s ním dopadne, že jo? Tito lidé mohli dnes odpočívat, nebo se bavit v kině, a nebo se milovat. Zatím jsou tady a chystají se nebetyčně blbnout z rozmaru dvou šílenců. Muzika a texty jsou zhruba hotový. Pracovali jsme na nich asi rok a myslíme, že se nám to docela podařilo. Souhlasíš, ne? Ano, tedy zhruba, že? Dá se říct rozhodně. Máš plavky? No, ale chtěli jsme přece... Psát? Právě proto. Potřebujeme inspiraci a tu najdem v sauně. Tak to ne. Nejsem finiák, abych se mlátil březovýma metlama a máčel se v ledový vodě. Mám vrozenou nedůvěru k věcem, jako jsou sauna nebo yoga. Pořádají snad ve Finsku nebo v Indii spartakiády? Taky ne, nikam nejdu. Nebudeš litovat. Posledně jsem měl v tom hicu fantastický nápady. Já ti řeknu, co bych potřeboval. Ženskou. A ne saunu. Ale to máš stejný. Teda skoro. Jo, rád bych tě upozornil, že Lázeňský mi tady bouchal. Cože? Snad přitom nebude hrát na housle. No, minule nehrál. A i kdyby. Nezapomeň, že potřebujeme obsadit ještě další role. Říkal jsem si, dneska přijdou jenom skalní. Televize je totiž fotbal. Teplo, žár, horko, mráz. To všechno vám umožní odreagování, jaké může poskytnout pouze hladovému jídlo, žíznivému doušek, vásníkovi čistý list papíru a neukojenému žena. Tak chlapci, sauně zdar a plavky dolů. Tak co? Už ti něco napadá? Jo. Že už bych vypadl. Ale já myslím nějaký verše. Verše? Co to je? Nemluvit! Pravidelně dýchat! Musí se vám prohřát v plicích krev a kosti! On nás zavřel. Otevři, Paganini, nebo to vyrazím. Vaše poznámka svědčí o tom, že ještě nemáte prohřáté hlavové kosti. Dávám vám ještě 2 minuty k dobru, chlapci. Hajzl. Ten bude hrát divadlo, i kdyby byl hluchoněmej.
Za tenhle horor mu to vystavím politicky a nevykroutí se. Bude fidla třeba i na jevišti. Mrzák. Ještě minutu, chlapci! Takový morbidní nápady může mít jen vygumovaný, vykastrovaný eunuch Bouchal. Stejně neumíš hrát na housle, ty srabe. 4, 3, 2, 1. Tak to vidíte, chlapci. Zbavení bolestí střev a zubů, trudovitosti kůže. Odevzali jste špatné a přijali dobré v nejdemokratičtějším chrámu, jaký kdy lidé postavili. Mi divný, pane Bouchal, že vy, takovej znalec umění a virtuostu, nehrajete na housle. A víte, že jsem to zkoušel? Dokonce jsem i pokus publikoval. Ale to víte. To horko, vlhko. Pořád jsem měl housle rozladěný. No ale stejně to muselo být romantický. Víte, pane Bouchal, ženy se potí, zdychají, vy za závorou poem. Ženy ve vodě, vy na břehu, housle pod bradou. Štíhlá silueta smyčce proti obloze. No jo, a jak jsem vylez ven, rupla struna. To, že jsme vás objevili, byla úplná prozřetelnost. Najít dneska člověka se stejným názorem, to... Vy byste zahrál perfektně v lesní paně Tausiga. Toho, co žije v té Americe. Teď nás tady zamkne u moří hladem. Sice kecáte, ale víte, že jste první, kdo si na mě vzpomněl. E-dur, optimistický akord. Výstup první, Izidor s Tereskou. Strana 3. Tak vypadá učitel v první polovici 19. století. Kdybych teď skamenil, budu mě po 100 letech ukazovat jako vykrmeného cvrčka. To tam taky bude. Ale blbost. Plánuju duet. Tereska zaspívá svoji nevinnou píseň a Izidor si bude stěžovat na poměry ve škole. Jako kontrast, chápeš? Tak zkus aspoň tu supliku k vrchnosti. To ti to dělá takový potíže? Stěžuješ si na školu? Vzpomeň si na řídí, když lamentuje. No. Vrchnosti. Ve škole se ztrácejí barevné křídy a objevují se vši. Dobrý, jeď. Vrchnosti. Jedna žákyně musí odejít ze školy. Dvě uklizečky do důchodu a tři učitelky na mateřskou. Hanousek zlámal pravítko. Vrchnosti. Máme první společné záchodky. Na chlapeckém nejdou otvírat okna. Chlapci nemají kde kouřit a chodí na dívčí. Hanousek zapomněl svačinu a loudí. Vrchnosti. Školou kolují nemravné písničky. Profesor Vodička varuje před sexuální explozí. Už i Hanousek se chlubil, že měl pohlavní styk. Nedivte se, vrchnosti, jsou to ještě děti. Tak a máme to. Je to zatím jenom mluvený slovo do muziky, ale díky za to. Teďko zkusíme tu její písničku. Hele, vykašlem se na to. Dneska mi to nejde, potřebuju inspiraci. Co, ona ti nestačila? Ono taky záleží na tom, s kým se člověk potí, víš? Máš správnou postel, jak koukám. Jo, ty si nevšimneš. Všimnu si i postele, když na ní ležíš ty. Ty jsi nemožný. Máš pro mě ten song? Jaký song? No... A jo, song... Ne, nemám. Tebe zajímají jen blbosti. Postela a praotec Čech. Ale že čekám na písničku, na to si zapomněl. Všechny texty už mám hotový, akorát ty písničky pro tebe ne. Nemám inspiraci. Vidíš. A to jsi mi slíbil, že to bude opravdický hit. No jo, ale text tě musí napadnout. Jinak by byl vyumělkovaný. Musí se s ním stotožnit.
A to znamená? To znamená, že bychom se měli častěji stýkat. Jako chodit spolu na dlouhé procházky, poznávat se, svěřovat se jeden druhýmu, hádat se, udobřovat a milovat. Ty blázne, to bychom se museli vzít. No, tak se vezmeme. Chceš pro mě napsat ten text? Tuž po mně. Čekej na mě, otravuj a breč. Můžeš mě i špehovat. Já tě budu ignorovat a napíšeš toho fůru. Potom z toho společně něco vybereme. Já se s tím stotožním a hotovo. Úplná Edith Piaf. Ale nejdřív se nauč intonovat a vyslovovat si kavky. Neotvírej to okno. Víš, že jsem nastydla. Jo, teď když jsem u tebe, tak mě vrše napadají. Škoda, že nejsem malíř, hned bych tě namaloval. Prosím tě, vždyť jsem celá taková neučesaná. Neblázni, někdo přijde. Radši mi říkej ty verše, co tě napadají. To nejde tak rychle. Říkej, jak bys mě namaloval, kdybys byl malířem? Namaluju tvoje ruce. Dvě ještěrky na opuce. A dál. Tak pokračuj. Namaluju tvoje ruce, dvě ještěrky na opuce, na okamžik spící líně. Namaluju tvoje ruce, dvě lastury na mělčině. Ježiši, to je pěkný. Co bys ještě namaloval? Namaluju tvoje ústa, ránu, která nezarůstá, vykrojenou z milých slůvek. Namaluju tvoje ústa, šňůru perel od borůvek. Co budeš ještě malovat? Namaluju tvoje ňadra. Dvě kuličky z počítadla, když se spolu usadí. Buď ticho. Namaluju tvoje ňadra. Dva domečky v podhradí. Kdybyste divadlo hrát nechtěl? Ty už. Nebo jim to bude divný. Ale někdy mě tu básničku zase řekneš, jo? Ale Borůvko, já už ji přece dávno zapomněl. To nevadí. Mám ji totiž nahranou. Že si nepořídíte ten klíč ze studena, pane Borůvka? Co? Tím se můžou lepit plakáty a ne housle. Moje housle mají zvuk. Kvarneryho forma a modifikace dle Borůvky. Každý flažolet se ozve. A když s nima bouchnu o dveře, dveře rozbiju, ale housle musí držet. Vem si sklenku. Ne, děkuju. Snad jen trošku vody. Ten by potřeboval spíš froté ručníky. Cože? Stop, jo. Tady v té předehře to budeme hrát rychleji, ano? Tak ještě jednou. 3, 4. Hele, tady je napsáno, děje se za onoho času. No a co? Mě zajímá bližší určení, kdy je to za onoho času? Hele, co je s takovýma starostma? Co blázníš, to je přece důležitý. Kvůli kostýmům, ne? Ale onen čas je jakýkoliv čas, tak budeme hrát třeba v Texaskách. Já tady nemůžu nic napsat, půjdu domů. Tak ve 4 před domovem chodců. Cože? Nejdřív saunáte domov důchodců. Tak to už zbývá jen kostel a nemocnice. Nezapomeň, že potřebujeme obsadit ještě roli Šimona Morelese. Mám od táty ty
Tentokrát je to skutečná osobnost. Vy jste ONV? Žádal jsem o příspěvek důchodu. Nemůžu chodit. Ale my nejsme z ONV, pane Valerián. My jsme přišli, aby jsme vás... Nemusíte se vyblouvat. Nedáte, nedáte. Pro 200 se věšet nebudu. Měl byste jít k doktorovi? Doktorovi? Nikdy. Jednou mi operovali předstojnou žlázu a to mě úplně stačí. Doktoři dovedou vymyslet akorát papiňák, gilotínu, Sherlocka Holmesa a višňovej sad. Tak, Emilku, křesílko máš jako nový, všecko je spravený, to si, kamaráde, pojezdíš. Ke mně, až přijde doktor, tak stačí akorát smetnout. Pánové, jelikož nejste z ONV, prosím, můžeme jít, prosím. Karlíku, 1, 2, 3, 4, 5. 5 piv na tyhle mladý pány. Já myslím, že mi ten příspěvek důchodu dají. Něco na ně mám. Tohle je z 10. května. Právě když projížděl městem závod míru. A jde to je. Černý na bílým. Přešti to. Nemocný stařec zavinil pád vedoucí skupiny, když v nestřeženém okamžiku přecházel vozovku u hotelu Beránek. Tak to jsem byl já. A všimni si, že je tam napsáno Hromý stařec. Jak je to jednou v novinách, kamaráde, tak je to na beton. No tak co? Nešmakuje? Ale víte, pane Valerián, my jsme vám chtěli říct, že... Kadyku, opakovat. Chlapci, víte, kdo byl bezrukej František? Já ho znal, chudáka. Ten člověk nohama psal i maloval. Měl obrovskou vůli. A teď si představte, že František si stříhal i nechty na nohou. Když maloval, tak si mohl stříhat i nechty, ne? No jo, ale teď jde o to, jestli to byla pedikúra nebo manikúra. Takovýhle větší nápady má furt. Doufám, že ho odvedete domů. Já jsem sirotek, práze rozený. Otce ani matky nemám, jsem opuštěný. Moje matička chudobná byla. Počkej, akavát mě střihli, než jsem se narodil. Učím se ho celý život nosit. Chlapečkovi moji roztomilí, čekají vás těžký chvíle. Moje matička chudobná byla. Chlapci, lidé jsou různí. Jedni opírající se o kůru stromu a přitom vysoko hledí se do koruny. Bytostně jsou spjati s přírodou a všeomírem. A ti druzí se chtějí jenom pohodlně poškrávat po zádech. Já jsem se vždycky počítal k těm prvním. Ale teď vidím, že jsem se jenom škrábal. To byl monolog. Jsem ti říkal, že to byl výborný herec. Ta paměť. Vůbec. To mám ze sebe. Všimni si, že ho vůbec nezajímalo, proč jsme za ním přišli. Teď už mu toho moc neřekneme. Tak mu to zkus napsat. Prosím vás, ale ten dopis mu dejte, jen když bude střízlivý. Ale jistě, já to zkusím, jestli se taková chvilka najde. Ach, madam, já pro vás okna padám, já učinil jsem skok, na okno padám z okna. Ach, madam, já pro vás okna... Právě dopadla, protože je konec písničky. To píseň pro mě složil Karl Gersten v návalu střídavého šílenství. Vaše štamprlička, pane Rydatý. Thank you.
jen si berte. A připraví se hospodský Barnabáš Pinta. Vždy připraven. Lesní pana. Samozřejmě. Tereska. Tereska. Tady. A učitel Izidor Slovíčko. Zde. Nádeníček. Emil Nádeníček. No, ale Izidora hraje přece kulturní referent Fiala z Vinařských. Ten nemoh. To víte, starosti v podniku. Dost, že už tady blbnu já, a tak se tady Emil nabít. Velice schopnej, zejména jako zpěvák. Rejžo, budete spokojený. Bude-li každý z nás skřemene, je celý národ z kvádru. Zbavíme se tím břemene vyhledávání kádru. To jste psal vy. Jenom půlku. Ta druhá je od Nerudy. Nezdá se vám, že to s těma srandičkama už přeháníte? Tak klid, prosím vás, co je na tom vtipné? Učitelky by se neměly ukazovat v prádle. Učitelka v podprsence je jako generál v trenkách. I sranda ze všeho musí mít určité meze. Jinak se z ní stane cynický úšklebek nad vším a ze všeho. Doufám, že takové veršičky nemáte v té vaší úpravě Tyle. Nezapomeňte, že slovo na jevišti je pochodeň, zbraň, zázrak. A vy se budete prostřednictvím umění obracet k masám. K širokým masám. Správně. Umění zaboje. Boří přehrady mezi starým a novým. Silou slova opouští pomyslné regály zaprášených knihoven, aby vyšlo do ulic jako součást. Nedílná součást. Nedílná součást. Splynulo s mohutným proudem. Určujícího toku dějin. No, jsem ráda, že jste mě pochopili. Doufám, že dostanu volňásky. Nechápu, co na něm vidí. To víš, muž v nejlepších letech. Bez závazků, s vlastním bytem. Prej mu tam uklízí nějaká vnoučková. Teda uklízí. Je jí asi 30. Počkej, co blbneš? Jednou mu rozbiju držku. Jak to, že jsi včera nepřišel? Promiň, nebylo mi dobře. Tak dodatečně, jo? Všechno nejlepší. Představ si, dostala jsem 30 růží. Tolik? Mhm. Harry, od koho? Národní muzeum nebo pohřební ústav. Ty seš. Teď na podzim 30 růží, víš, co to je? Kupuje se ti za 300, neznáš ho? No a co? Až na ty vlasy je docela fešák. A inteligentní. To jo, úplný delfín. Ale ty máš mnohem hezčí vlasy, Štěpánku. Vážně. Štěpánku! Zapomněla jsem ti něco říct. Ale, tak to by nebylo včera dobře. Borůvko, počkej. Tak teď zase není dobře mně. Představ, že můj táta by chtěl některé tvý texty uveřejnit v novinách. Hele, nepřišel bys odpoledne k nám? Že bys mi něco jako vybrali, víš? Co? Bez jistot, bez střechy nad hlavou, odjel jsem od ní za slávou.
Přádal jsem plánů na tisíc, možně pár sejrů a nic víc. Stop! Režo, řekněte mu, ať nespívá možně pár sejrů. Tam má být kus chleba. Slyšel jste to, pane nádeníček? Vyloučeno. Tady jsou dlouhý noty, přece nebudu zpívat kus chléba. Bych vypadal jak pitomec. Tak co? Nádeníček. Jednička, ne? To jo. S hvězdičkou. Ale text taky není špatný. Z těch jatýrek ti maminka udělá výbornou pomazánku. Holky se taky snažili, ne? No na to, že to zpívali poprvně. Co je ti? Ale když on se přitom tak debilně usmívá. Zářivě sděluje, že opustil svou milou. Já bych to škrt. A nejraději celou postavu. Šimon! Starý, poctivý Šimon! Jsi ten tausík, co napsal tak pěkné věci o Americe? Co to děláte za komedii? Pusťte mě! Ten samý, co psal, že tady je lehké živobytí, že Amerika je nový raj? Americe je blaze, bohužel ale poněkud draze. Kdybyste na burze hrál, nebo byl naftový král, pak ovšem byste se smál. Šubiduby Amerika, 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 šubiduby Amerika. Až objevím naftu nebo petrolej, ou nebo petrolej, ou nebo petrolej, pak mě moje lásko zpátky nevolej, ou zpátky nevolej, nevolej. Až budu mít v bance peněz jak želez, ou peněz jak želez, ou peněz jak želez, zajedu si lodí do Los Angeles, ou do Los Angeles, Angeles. Šubiduby Amerika, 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 šubiduby Amerika. Ty pohyby u toho zpívání, pane Bouchal, vám poradil kdo? To jsem viděl v televizi. Televizi. Ale pochopte ten rozdíl. 20letá zpěvačka a vy. Přece nejste žádný puberťák s kytarou, ale zklamaný muž, který místo slibovaného bohatství se živí čištěním obuvy. A navíc, navíc pracháte před bandou překupníků s drogou. Ouha! Tak mi neuklouzneš. Dříve mi slib, že dáš své dceři ženicha, když procitne, jakmile já odejdu a když ho bude hned zas volat. Co je to za osobu, že jí to nemůžu zhola odepřít? No, no, bude-li pak? No, ano, ano. Tak stop! Víte, vy to nehrajete špatně, pane profesore. Ale je to takové nějaké odfláknuté. Ale říkal jste, abychom se chovali přirozeně. Jistě, bezesporu. Ale i na malém městě se dá hrát veliké divadlo. Pane profesore, vy při tom dialogu chodíte jako náhrobní kámen. Helejte se, Rejžo, nechcete, abych u toho stepoval? Já nejsem žádnej Sammy Davis junior.
Já jsem profesor chemie. Vám musí stačit, že jsem s tou rolí niterně spjatý. Já si tu připadám jako šlapka. Tak se dávám v šanc. Tak se obnažuju. Do obnažení máš ještě daleko. Kromě toho šlapka jde za peníze, když to ty jsi amatér. No tak jsem šlapka, která pracuje zadarmo. Tím víc je to uhozený. No tak, Libore, je tady mládež. Pauza. 20 minut. Hopla, ochutnejte pravá domácí. Poslouchej, co myslíš? Musí být dopis, který je poslaný po poštovním holubovi známku? Když je poštovní. Ten dopis? Ten holub. Trápíš se, trápíš a myslíš, kde by si nejraději potkal. To budeš koukat. Ty máš kukadla, jak zrcadla. Hned všechno vím, hned všechno znám. Mně stačí, když se do nich podívám. Bože, ty máš tvářičky, jak růžičky. Hned všechno znám, hned všechno vím, jak já je jenom políbím. Ty máš kukadla jak zrcadla. Já blbecí píšu verše. On přijde s kukadlama a jí se klepou kolena. No, že by se jí zrovna klepali, to jsem si nevšim. Ale třeba tě jen tak provokuje. Pane Šindel. Copak? Prosím vás, nemáte něco na uklidnění? Tady kamarádovi se neudělalo dobře. Ale to víte, že jo. Tady jsme na první pomoc vždycky připraveni. A ještě do druhé nožičky. Tak. Počkej. Nejsi stonožka. Musíš zapomenout, ale fungovat. Teď si tady trochu odpočiň. Aho, aho. A probubláme dopředu hezky. A výpad na kroazy. A zvolna glisy. A zvolna glisy s otáčkou, prosím. Ještě jednou se otočím až na mě. A grand plié. To není grand plié, prosím, to je demi plié. Grand plié je velké plié, prosím. Grand plié. A vydržím? Tak, prosím. A teď hezky za mnou. Žádný krok sum krok, tak, prosím. Víte, co to je pazalé? Ano, krok... chodivý. Správně, normální krok. Normální krok. Asi takhle, prosím. Ne, jako když jdete mamince nakoupit a nesete těžkou tašku, prosím. A hezky vykročíme pravou. Tak, nejsme na cvičáku. A raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Tak, a ty skoky ve střední části, prosím. Aby měli balón. Aby měli balón. Tak. No, dámy. Skáčeme, brzy skáčeme. No a šup, vy mi skáčete jako drakouni, prosím vás. Zkusíme si to raději hned s hudbou, ano. Hudba, voilà. Snavdn. Cizinec. Umělecký pseudonym. Ano, správně. Tanec je nejstarší umění, dámy, a proto prosím, scyte. A hodíme to do figury a pik, pik, póza.
Vy ho znáte, Ryžo? Má tady v blízkosti chalupu, tak jsem ho požádal o spolupráci. Dělá to úplně zadarmo. Máme štěstí. A malá piruet a pik, pik, bu a dva a pazale. Ryžo, ale ty víly mají při tanci zpívat. Podívejte, jak jsou udejchaný. A šup, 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 šup a větrničky dámy. Jak to vyřešíme? Tak náročný pohybový part a zpěv dohromady. Já myslel, že použijeme playbacku. Z toho jsem přirozeně vycházel. My jsme zase počítali s tím, že to ty holky nezvládnou. No a komický vlastně bude to, jak... Jak se budou při těch klasických pozicích kinkla. Ano. No jo, jenomže z toho máme labutí jezero. Uvědomujete si, Hugo, že holky na konci otevírají láhve. Láhve? Jaké láhve? Šampaň. Normální šampaňský. Jo, šampaňský. Ne? A to má být humorné? Totiž, abyste tomu rozuměl, naším patronem jsou místní vinařské závody, takže to bude jakási revanš nebo malá reklama. Hugo, ty máš kukadla jak zrcadla. Božinku. Na ženskou je nejlepší nějaká jiná ženská. Já nestojím o nějakou jinou ženskou. Co je mu? Náš básník prožívá nešťastnou lásku. Tak s tím budeme muset něco udělat. Povinná četba. Víš, kdo to byl bezrukej František? Já ho znal, chudáka. Ten člověk nohama psal i maloval. Sex na jedničku ovládá pan, na dvojku já, na trojku. Hergo, to musíš pořád číst. Co? No nemusím. Asi začnu malovat. Přátelé! Dovolte mi, abych vám představila tady novou posilu našeho souboru, slečnu Vnoučkovou, která bude dělat napovědu. No konečně. U nás v divadle se vždycky říkávalo, že nejdůležitějšími osobami v divadle je pokladní a napověda. A první milovnice, samozřejmě. To jsi mi neřekl, že děláš taky divadlo. No, dělám. Já myslela, že po večerech jenom běháš. Ne. No nic. Aspoň teď budeme pořád spolu, viď? Ryžo! V kanceláři máte telefon. Nemám čas. Ale je to strašně důležitý. Ryžo, volá. Volá televize Praha. Jak to vidím, hned to zavřu. Televize chce natočit asi 20-minutový průřez naším představením. Do nějakého pořadu o amatérském divadle. No tak to nebude Grand Prix, ale veliký průser. Ten pořad dělá režisér Pergl. Můj táta se s ním zná. To nám tvůj tatínek teda pěkně zavařil. No počkej, můžu za to, že zrovna Pergl dělá to prkno? Rejžo, jaký prkno zase? No ten pořad o amatérském divadle. Prkno, které neznamená svět. Štěpánku, potřebuju vodný střaty. Už zas? To si proto nemůžou chodit ty ženský sami. Nemůžou. Obzvlášť, když je bolí v krku a potřebujou se vykurírovat. Výmluva. Jo. Tak to už si vyříct s borůvkou. Cože? Ty šaty jsou pro borůvku? No. No a proč mi to neřekneš hned? Ale no tak počkej. Prosím tě. Ty
utrácej, ty cené okamžiky nestrácej, jsi moje první, moje jediná, nádherná, jako Kolumbína. Pojď, pojď, není vyhnutí, smrzlinu od cukráře nesu ti, jsi moje první, moje jediná, neměj strach, tak to vždycky začíná. Ahoj. Ahoj. Jak ti je? Ale... Radši nemluv. Zvař si půl litru vody se solí a inhaluj. Máš oči jako kukadla. To víš? Chudá holka nic jinýho nemá. No já sice taky nemám. Na 30 růží ani na auták, ale... Víš co? Řekneš mi to radši až někdy jindy, jo? Ahoj. Prosím vás, hlavně to nechci mít učesaný. Chci zachovat atmosféru, rozumíte? Tvůrčí atmosféru. Ale přitom nesmíme porušit charakter jednotlivých Ryšo. Souborů. Ano. Na tom hrozně záleží. Ryšo, prosím vás, ještě jeden podpis. Ano, pardon. Děkuji. Je to fuška, ale zatím mě to vždycky vyšlo. Hmm. Ono záleží na výběru, prosím vás, hlavně. Hudební číslo, písně, ano. Sem tam nějaké taneční intermezzo. No, natočíme to víc, rozumíte, a potom budeme střihat. Ano, ano. No, u toho Tyla by to snad neměl být problém. Pánové, ano. Pánové na mou. Ano. A... Rozmluv se hezky, posaď si to. Do masky, mluvidla. Bez střechy, bez... Lodyha, hezky, no, lodyha. Lodyha. A to takhle? Lodyha. Dobrý. Co je to za osobu, že jí tu nemůžu odepřít? Zhola. Zhola. Ale, co je to za osobu, že jí to nemůžu zhola odepřít? Já holka, zhola. Tak se prosím uklidníme, připravíme a začneme na trojce. Můžete to spustit. Prosím. Děti. Naši odjeli do Prahy. Předstírej nezájem, budu nad tebou bdít. Začátek jsme pojali jako takový symbolický prolog. Pojď se mnou, už jsi jistě unavený. Pojď se mnou. Víš, co by mě zajímalo? Co udělají s tím bochníkem, když uvítají vzácnou návštěvu? To ten chleba dojí, nebo zahodí, nebo to dají do muzea. Budu se muset zeptat těch pánů z televize, ty to budou vědět. Jsem štěstí tvé největší, sám se pak o mých kvalitách přesvědčíš. Dvojku, prosím. Tady jsem si dovolil. Co? Nemáte chuť? Všichni jsme bludičky, ztracené ve světě. Žijeme navzdory redukční dietě. Já ti však nabízím duchovní útěchu a cestu k úspěchu, a cestu k úspěchu. Pojď se mnou, zavedu tě do ráje. Jak fakt to jde? Co? Dám tvým jo, fajn, moc fajn. Pojď se mnou, nepředstírej nezájem, mou nabídku ber. Já budu tvé spasení, z tvé cesty předem odklidím kamení. Borůvko, pojď na chvíli ven, chci ti něco říct. To nejde, jsem zvlečena. Tím líp. Hele, teď neotrhu. Borůvko, kdy se vaši vrátí? Chci ti do toho. Nemáme žádnou šanci na smrt a vykoupení. Jsme odsouzeni.
strašlivé pomyšlení. K nám světýlko tě zavede, budeš-li po nás toužit, v náručí naší padede. Štěpánku, naši přijedou aj zítra. Když únava nás kosí, vínem se posilňuje, tančíme v trávě bosy, bez tíže vzduchem pluje. Nám světýlko tě zavede, budeš-li po nás toužit, v náručí naší padede, na věky musíš kroužit. Stop, stop, prosím. Mně nevadí, že jste si lesní panu jaksi upravili po svém. To konec konců malá divadla dělají. Ale musím připustit, že mě některé věci přinejmenším překvapily. Lesní pana převlečená za členku armády spásy, prosím. Místo indiánů, pašeráci omamných jedují, to se dá pochopit. Ale prosím vás, pro boha, proč to šampaňské? No, to jak si vyplynulo z okolností. Hmm. Takže autorem těch úprav jste vy. A já. I když bych řekl, že se jedná o kolektivní dílo. Celou inscenací se táhne snaha o... vlastně o takovou jakousi... Moment, já bych si tohleto rád natočil. Prosím vás, oba dva si stoupněte tam někam nastřed. No, celou inscenací se táhne snaha o to, přiblížit hru co nejvíc současnému divákovi. No, nebylo problémem ukázat odbojného kováře, ubohýho učitelského nebo zamilovanou Teresku. Náš divák už o těchto postavách ví dost, že? Ano. Kamenem úrazu, když jsme sáhli k modernímu pojetí, se stal výklad některých pohádkových postav. Nebo teda respektive to, jak si je bude divák vykládat. Chápeme-li slovo moderní skutečně moderně, můžeme je nahradit synonymem lidské. Moderní pojetí pohádkových postav tedy můžeme chápat jako otázku jejich zličťování. Proto ty neustále převleky lesní pany, proto otevírání lahví. Já vím, někdo by mohl namítnout hamba mladým, kteří si neváží klasiků. My si neděláme legraci styla. My si děláme legraci sami ze sebe. Hrajeme pro vlastní potěšení. A z radosti ze života. No jak říká můj táta, pořád je to lepší, než vysedávat po hospodách. To je zajímavý. Ať řekneš sebevětší pitomost, když to podáš náležitě vědecky, vždycky se najde nějaký blbec, který ti zatleská. Děkuji vám. Děkuji vám. Moc jste se mi líbila, děkuji. Ano, děkuji, zbalíme to. Děkuji. Vydali jste se na nesnadnou cestu, ale já chápu vaši snahu a děkuji vám všem. Zbalíme to. No, je to velmi avantgardní. Ovšem, jestli to budeme vysílat, to vám zaručit nemohu. Štěpánko byl zbáječný. Dík. Přijdeš večer? Řeknu mamince, že budem v divadle celou noc. Ale nenech mě čekat. Neboj. A to neboj jsem řekl já jí. Měl bych se na večer nějak teoreticky připravit. Vím, kdo byl Turgenev, Debussy, King, Pavlov, Newton, Sokrates, Picasso, Marx. Umím používat logaritmického pravítka, vysvětlovat Mendelejevu soustavu prvků, nakreslit schéma atomu. Viděl jsem vysoké Tatry, Černé moře, Pražský hrad, soulož i porod ve filmu,
jednoho ministra školství a asi 15 slečených žen klíčovou dírkou. Dvakrát jsem se líbal se ženou a jednou se dotýkal dívčích ňader přes vlněný svetr. A poprvé se budu milovat doopravdy. Měl bych se na večer nějak teoreticky připravit. Co to s tebou dneska je? Ani hlad nemáš. Měli jsme v divadle chlebíčky. No tak, já ti tu sekanou zabalím, jo? V noci ti přijde k chuti. Tatínek říkává, když chodil na noční, že nikdy nemá takovej hlad jako po půlnoci. Stačí ti dva chleby? K vlastnímu zahájení sexuálního života a pohlavních styků by nemělo dojít dříve, dokud tělesný a duševní vývoj individua není plně dokončen. Jinak by to mohlo mít katastrofální důsledky. Místo růží. Co to je? Dva chleby se sekanou. Maminka říkala, že po půlnoci přijdou k chuti. Dává tvoje maminka dosekaný majoránku? Dosekaný? Já nevím, co dává dosekaný. Já jsem sice tělesně i duševně plnohodnotný, ale dosud... Ty moc čteš. Namaluju tvoje ruce. Já taky ještě ne. Dvě ještěrky na obruce. Ada. Tak pokračuj. Namaluju tvoje ruce. Dvě ještěrky na obruce. Na okamžik spící líně. Namaluju tvoje ruce. Dvě lastury na mělčině. Ježiši, to je pěkný. Co bys ještě namaloval? Namaluju tvoje ústa. Ránu, která nezarůstá, vykrojenou z milých slůvek. Namaluju tvoje ústa. Šňůru perel od borůvek. Co budeš ještě malovat? Namaluju tvoje ňadra. Dvě kuličky z počítadla, když se spolu usadí. Buď ticho. Nemám zatáhnout roletu. Radši ne. To už jsem v jednom filmu viděla. Možná bys tady teď byla radši s Hrdličkovou. A ty s Nádeníčkem. Jestli chceš, tak já se ti zítra na tu majoránku zopřím. Básníci mají obtížné začátky a konce. Za to mezidobí je radostné a plodné. Jsem na konci. Tak přichází svět o básníky. Včera jsem tě zase potkal, jen si mi kývla na pozdrav. Na stěně visí tvoje fotka a já čtu tajně šrámku v splav. Nechtěl bych tě potkat v Lukách, chtěl bych jít s tebou do kina a říct ti o těch hrozných mukách, když první láska začíná. Pojď, pojď, už se nevracej, ty celé okamžiky nestrácej,
jsi moje první, moje jediná, nádherná. Jako kolombína, pojď, pojď, není vyhnutí, smrzlinu od cukráře nesu ti. Jsi moje první, moje jediná, neměj strach, tak to vždycky začíná. Do tmy volám, lásko, chci tě, celou noc čmárám sonety a neučím se k maturitě a za to můžeš pouze ty. Píšu básně místo rovnic a není mi moc veselo. Prosím tě, lásko, nevyslov nic, co by mě příliš bolelo. Pojď, pojď, už se nevracej, ty cenné okamžiky nestrácej. Jsi moje první, moje jediná, nádherná, jako kolombína. Pojď, pojď, není vyhnutí, zmrzlinu od cukráře nesu ti. Jsi moje první, moje jediná,